rada vidí, když lovíte v lese, dovádíte a učení zanedbáváte. Co bude, až paní královna zjistí, že jste neuspěli zkoušky u pana preceptora? Nežvádí. A připrav se! Vyrážíme do lesa na lov. Nebo se snad bojíš? No tak, princi, vyrazíme. Jistě! Sejdeme se u zámečku lesí! Kdo bude první? Že tebou bude třást jenom strachem. Plachaš. Plachaš nesmysly, stařeno! Ale... již nikdy taková slova nevyslovíš! Ale princi... už nikdo nebude o mě pochybovat! Princi! Na tomto místě nevinnou krev si prolil a život si tím jen zhanobil. Zde jako zvíře bude žít, dokud tvá duše nenalezne klid. Jen láska čisté bytosti přivede tě k milosti. Svědomí tvé tě bude štvát, dokud nebudeš mít opravdu někoho rád. Těšil se s tím pohledem na krásu. Mlč! Proč si nezabil? Leda, že by jedna z vás šla do toho zámku místo mě. Ale já mám před svatbou s panem Filipcem. No a já s panem Filipánem. No. Ne, Olinko, ne. Matka vyslyší? Poneď ne, když jsme přece jáčí, kabrňáci.